McAllister. And the last one involves Antonella, I think that is. Quite in a position to shoot. It's Pico. Oh, he just dropped Just around the edge of the box. What does everybody who's watching think? The laces through this. Oh, subtlety, extreme. His kind of power with brilliant placement. Na sebe, kde byl Alvarez? Barco za obranu. Všichni počítali s Ronaldem a nakonec pálil někdo jiný. A ani tam nebyl připraven skočit. Na tomto turnaji, tedy ve třetím zápase v řadě, 6. A Messi podobně jako Lo Celso potrestal faul na sebe samého. V téhle soutěži jsem tam někde v okolí. Almada. Otamendi je v tom určitě nevinně, tak jako malý dělal box, tak hlavně. Barco. Jejich pobyt. Táhl teď Jazeba. Ale to jsou věci. Alžírsko dává gól. Zajímat, jak bude vypadat tabulka třetích míst, ale teď nás zajímá, co se bude dít vepředu. Nebyl to válec.